Yo, Hui Family, já vás znám u dalšího videa a dneska to není nic jiného, než jste si podle názvu přečetli další z květky v Minecraftu. Jedná se o jedno z posledních videí z této série, takže budu strašně moc rád, když tam teďka pasujete ten like, už pořádně tam pleskně nádherně zmodrá. Sdílejte to svým kamarádům a je tady co nejvíce lajků. Moc si vážíme veškeré podpory u této série. Pokud jsi ještě neviděl ostatní videa tady z té série, určitě se podívej nahoru do kartičky, protože jinak ti uteče dost důležité děj, který potřebuješ vědět. No já si myslím, že není čas ztrácet čas. Vy si určitě pořiďte můj merch, který je dole v popisku. Myslím si, že lepší merch prostě neseženete. No a samozřejmě, pokud jsi tady novej, tak se určitě přihlaš k odběru, aktivuj zvoneček, nebo si můžeš případně pořídit člena, který ti umožní mít super výhody na tomhle kanále. Tenhle ten díl bude rozdělený kvůli své délce na dva díly, takže určitě očekávejte v nejbližší době i ten druhý, a sledujte komunitu a tak dále. Já vás už nebudu zdržovat a vy si užijte video. Sakra, kde ten takový vězí celou dobu, však jsou tady dostali všichni, jenom on. Raz, dva, tři. Jsou tady. Prosím vás, taky by třeba náhodou jeden člověk. Takový! Ty žij, čau! Jak se to povedlo? Jak to, že tě nechali? Já nevím, prostě řekli, že jenom mám dvojici, tak tam mě vodili zpátky, já se celou dobu jsem tady. To vážně, já jsem myslel, že právě kvůli tomu tě eliminujou, že jo? Sakra! Já jsem ani nevěřil, já jsem reálně teďka už se vracel zpátky v slzách z očí. Počkej, víš, co se stalo? Ne, počkej, když... S kým jsi byl? My jsme hráli proti sobě, že jo? Vy jste hráli s dědou, ne, že ne? Hrál jsem s dědou. Ne. Ty jsi viděl, že jsem si ho vybral do duelu. Nešlo to jinak, prostě jsem ho porazil. Já jsem doufal, že jsi to třeba změnil. Však to bylo jasný, že umře jeden z vás. Ale tak, jak jinak jsem měl jako jednat? Buď by teďka na mém místě tady přišel jsem prostě já, nebo on. Co bys preferoval radši? No kdybys ho nechal někomu jinému a vyhrál na někým jiným, tak se tady oba. No tak samozřejmě, ale tak to by taky nemusel vyhrát on, že jo, to není stoprocentní, nikdy nevíš, tady nic nemůžeš vědět. Taky mě to mrzí, byl prostě už hrozně starý a ty věci, co mě řekl předtím, než ho prostě zastřelili, tak to co ti řekl? Řekli jsme si, že jsme gambu, prostě jako kamarádi na život a na smrt. A potom mi daroval svoji poslední kuličku. Co? Jo. Počkej, gambu, to jsem slyšel, to je prej, chtěl to ukončit. To je vozovka jako strašně posvátný, jako tady v těchto těch hrách. Právě. To si děláš. Říkal, že díky němu si prostě, díky mě si jako vzpomněl na svý dětský léta, kdy tady ty kuličky hrál, že je moc rád, že se mnou mohl prožít svoje poslední jako minuty života, že... Bože. Protože on měl nějakou tu demenci a nádor, takže on už neměl co ztratit. Vlastně, jo. To radši nechal mě, prostě já v ten moment jsem to nezvládl a fakt jsem se prostě... Jako dává to smysl, jo, že tě prostě nechal, že přece jenom kolik mu mohlo být třeba tak 70, 80 možná i víc. Ty máš celé život před sebou, ale i tak. To zimě začaly lítat, kámo, já jsem prostě. No počkej, ale kámo, jsi nějak odsí vody, co to? No. Sakra, zase. No, to si dal ale čekat, že jo, že zase přijde. A tí vám velká gratulace. Pouze 7 z vás se utká v poslední hře. Peníze jsou právě přičteny. Naberte síly, budete je potřebovat. Jako vždy. Říkáš, no, jako vždycky. Takže mi chceš říct, že teďka jako... Zase čekáme na... Koliká ta teďka vlastně je hra? Já ani nevím, kolik hrajeme her 6? Já myslím, že jo, no. To bylo všech v té smlouvě, že? Kamo, 7 lidí, chápeš to? 7 lidí. A ještě poslední dvě hry. Bylo nás tady kolik? 400 něco? 420? No. To je neuvěřitelný. No právě. Já nevím, kolik nás tady bylo ani. No vím si, že půlka už vypadla jen na ty panence, protože tam byl hrozný chaos, že všichni začali pobíhat a asi nedošlo, že jsou eliminovat. Doslova jsme se dozvěděli, že budou umírat lidi. No jasně. Co teďka bude další hra, to je ta otázka. Mně už přijde, kdyby se tady byli rok prostě, kámo, to je tak strašně, každý má prožil tak intenzivně. No hlavně, jak neznáš, nemáš nějakou pojem o čase, víš co, tak nevidíš svět, no, nic, nemůžeš se... No potom hrajeme i v noci ty hry, no, že jo, to jsme přece říkali, že to, že na 100% oni spijou jakože přes den a nevím, třeba v noci, nebo takže to má nějak speciálně, že jak jsme byli v té kuchyni. Co může být další hra prostě, však jsme hráli doslova už, mě fakt nenapadá nic, co bychom ještě mohli hrát, co jsme jako ještě hráli, ty vole. Počkej, ty stěny. Na babu jsme hráli třeba, no tak ale dobrý, ale tak tady nebude všechno. A nechybí tady náhodou ten... Tam je ten squid. Kámo, tady chybí ten v tom modrým někde, třeba je na záchodě.
Já nevím, já ani nevím, jestli to, jestli přežil nebo takhle. No, já jsem ho naposledy viděl s nějakou holkou, kámo, v týmu. Takže já si myslím, že on to zase. No, ale teďka ty kuličky nevím, jestli přežil. No, však on byl s nějakou holkou v týmu. Já říkám, že podle mě je tam jakože nezáleží na síle, ale víš co, stát se může všechno. No, jasně, chápu. Nevím, co by to fakt jako mohlo být za hru. Tady byla ta přetahovaná, že jo, to je ten Squid. Třeba tady neskončený hry. Co to? Ty s rozdílou, že jo? Ty s rozdílou, že jo? No, já, ano, no. No tak to kvůli tobě umřel. A tak byl to asi jeden z někoho, ne? Tak jako no. Co jsem měl dělat? Dobře, pánové, možná to půjde úplně v klidu, vyřešíme to jako v poje diplomaticky. Uhni, mladej. Co předposledně hře, kašli na to. Kašli na to. Měl jsem nekačí. Čas mi dal, au. Ty dostaneš. Tak jsi normálně. Už přispěl, že jsi mi. Stráže, to jsi jako nic neudělal, takže se tady zabijou, pane bože. Ty do mě kdo přispořejte, tak něco udělejte, tak to tady na tebe tady koukat. To jste normální, dělejte, udělejte si něco, tak si něco udělejte. Tak už na tebe tady koukat jenom, pane bože. Ne. Pane bože, alarm. No, co to je? To si ještě vyříkáme. Uvidíš další, že? Co to je za alarm? Jasně. Tady, pojď spát, pane bože, tady, pojď spát, pojď spát. Co se děje? Musíme narovnat nos, musíme narovnat nos. Pojď sem tady, pojď. Pojď sem tady, já tě narovnám, než zase asi přijde von. Dobrý. Tady to jsem dlouho nedělal. Kámo, ty to něj vyjel. Kámo, já nevím, on je úplně magor, kámo. Musíme ho vyřadit u další hry, protože jestli někdo z nás bude s ním ve finále, tak ten nás rozsupuje. Protože prostě finální ta hra nebude jednoduchá, to bude primárně o síle. A tenhle kámo, já jsem na ně prostě křičel jsem na ně. Jako, ten arm není fakt bajivý, nervózní, no to je jedno. Já jsem křičel na ty trojúhelníky, který mají prostě ty zbraně, že si něco udělají, já úplně jsem byl jako nervózní a všechno. A oni prostě nic neudělali. Nic prostě nám na to jenom čuměli, všichni čtyři. Co nás vodohlíží opravidelně. To není normální tady. Ale najednou prostě rozjel alarm, to předtím při tý spouře nechali díl. A tohle ještě nebyla žádná spoura, to šlo reálně do mě jenom von, takhle. Sažena v pohodě, v krev všechno. No, to relativně, snažil jsem se na něj použít svoje kung fu, ale nestačilo to, týpek je prostě o hlavu vyšší skoro, že jo? To je už, jsem asi půjde. No. Můžete Aram už konečně stihnout. Já nevím, co se furt děje, ale co to vůbec znamená. Víš, snad se splnil i ten... blbeček, kamerský. Nevím, kam odešel, nějak to trošku rozuteklo. Počkej. To se mi zdá, nemají. Mají jiné oblaky? Že mají jiné oblaky. A tam chybí jeden ten. Co se tady stalo? To už mají jiné oblaky, že jo? Jo, vypadá. Ivon? I čtverec. To, co tu předvádíte, je nepřípustné. Poté jsou pravidla mnohem přísnější. Já jsem nic neudělal. Pokud hodláte nabrat síly na předposlední hru, ve které jde o dost. Tímto způsobem, tak budiš, je to na vás. Přeberte si to, jak chcete, ale teď je čas na další hru. Už teď? Teďka se skončili, vy jste se ani nevyspali. Masakra. To byste tak udělali kvůli tomu, že jsme se teďka porvali, tak to zrychlili. A hlavně je zasnuto, proč jako zasli, abychom jakože se sklinili asi, že? Nevím, kámo, půjdu ještě víc domlácený do další hry, fakt super, kámo. Já to týpka tak strašně zliskám teďka v téhle další hře. Musíme se ho zbavit. Co bude tím, pánka, kam on je silnej, fakt se musím zbavit. Kvalitá je zvět.